Přijeli jsme do zoologické zahrady v Táboře, kde společnost Karlštál dodávala pro generálního architekta ateliér ABM stavební konstrukční řešení a své černé nerezové sítě dalšímu unikátnímu projektu, a to záchranné stanici pro chladnomilné šelmy. Otevření záchranného centra pro chladnomilné šelmy je skutečně velkou událostí, protože podobné centrum v současné době v republice chybí. My jsme při plánování toho záchranného centra se inspirovali podobnými stavbami, jaké staví světové zoo, a ty pozitivní trendy jsme se snažili promítnout tady. Záchranné centrum je koncipováno jako dva velké výběhy o 500 metrech čtverečních, které jsou kompletně zastřešeny nerezovou sítí, která navíc je v černé barvě, tak aby minimálně rušila okolí. V této zakázce jsme se vlastně dostali po kontaktu od generálního architekta, který zpracovával studii a v rámci studie potřeboval pomoc se stavebně konstrukční částí, respektive s návrhem konstrukce voliéry. Pro výpočet vlastně zoologické zahrady v Táboře jsme použili programy společnosti Dlubal, respektive RFM, a jeho addony pro ocelové konstrukce For Finding a betonové konstrukce pro základy. Výpočet probíhal vše v jednom modelu, což nám usnadňuje práci. Nemusíme přeskakovat z jednoho softwaru do druhého. Průběh výstavby započal v září roku 2023 a stavba byla předána v květnu roku 2024. Byl to velice hladký průběh stavby, bez jakýchkoliv velkých komplikací, jak během výstavby, tak i v průběhu projektování.